Monstrózní. Konec konců se jste určitě na dnešek strašně těšili a počasí nám přeje, je to senzační. Já jsem tady poprvé, takže jsem se hodinku rozkoukávala, na jak krásném místě jsme se ocitli a jsme naprosto nadšení. Tak se těšíme na vás, doufám, že to společně užijeme a jsme tady proto, abyste měli i dobrou náladu. Hezky se bavte a my jdeme na to. Ahoj! Thank you.
si zdal.